Přestože období Fašaňku už pomalu ťuká na dveře, plesům ještě neodzvonilo. Ve Tvrdonícké Sokolovně to v sobotu žilo. Krojovaná chasa připravila svůj tradiční ples, na kterém hned v úvodu návštěvníky přivítala moravskou besedou, kterou co rok střídá s tou českou. Říká se, že moravská beseda je zkouškou paměti a fyzické kondice. Tak jak dlouho trvá nováčkovi, než se naučí všechny její části? No, máme zkušenost, že stačí jeden den. Máme už takovou zkušenost, ale jakože my to nacvičujeme třeba 2 měsíce, 3 měsíce, aby jsme to měli zažité a projité. Ale je to tedy velmi náročná beseda, mnohem náročnější než ta druhá, takže tak. Podle Stárek se šikovnější tanečníci naučí besedu za pár zkoušek. I tak se ale může stát, že ji někdo pokazí. Nejvíc práce dá vysvětlit nebo nacvičit ten 3. díl, to rosto, jak se scházejí a ty řady se vyměňují, tak to některým dělá trošku problém to pochopit. A potom při silnici, aby se pokaždé obrátili správně, kam mají děvčata, kam mají kluci, aby to dělali všichni stejně. Tak tam se teda, to bývá oříšek. A když už to pokazí, dá se z toho nějak elegantně vysekat? Samozřejmě, že se z toho dá vybruslit. Víme, že silnice se musíme potkat na druhé straně, ten pár, a musíme se uklonit a jdeme dál, no tak co? Většinou ale ti zkušenější tančí s nováčky, takže v případě nouze je podrží. Jak si vybíráte, s kým budete tančit besedu v páru? Je to náhodné, nebo už to máte předem dané? Tak jelikož letos nestárkuje chasa a jsou zvoleni normálně stárci, tak my jako stárky tancujeme se stárkama. Takže je to první stárek se s první stárkou a druhá stárka s prvním stárkem. A ten zbytek je tak většinou podle toho, kdo s kým jak tancoval na zkouškách a kdo komu to jak jde. A kdo třeba, jakože někdo to umí víc, protože už to tancuje více let, a někdo to umí méně, takže většinou je to podle zkušeností a podle toho, a kdo s kým jak tancuje, jakože předtím už. I tak, ale nejen při nácviku vznikají humorné okamžiky. Co vám přijde na tančení a na cvičování besedy nejvtipnější? No tak přímo u nás máme takový jakože vnitřní vtip, jakože co si říkáme jenom mezi sebou, že kluci tancují v guláčích a mají na hlavách takové vysoké péro, co se klasicky mívá. A je takovou tradicí, nebo prostě často se stává, že to péro při tancování spadne. Takže je takový náš vtip říct, že klukům často padají péra a tomu se prostě neustále smějeme a baví nás to. Takže to je asi takové vtipné, co nás na tom baví. Moravskou besedu si tentokrát ve Tvrdonicích zatančilo 7 koleček po 4 párech tanečníků. Z Přespolných nám přijeli z Týnca, z Moravské a z Hrušek. A ještě výpomoc nám udělali Kostičani. A vy taky jezdíte někomu pomoct? Chodíváme vždycky vypomáhat na kolečka Přespolní. My jsme byli teď už v Týnci, v Moravské a ještě pojedeme do Hrušek na ples příští týden. Podle radostného výskotu bylo znát, že si tanečníci besedu užívají. Uspořádat takovou akci, jako je ples, ale není jednoduché. Krojovaná mládež z Tvrdonic má však podporu ve svých zkušenějších kolezích. Já si myslím, že jako při pořádání jakékoliv akce hlavně musíte mít kolem sebe kolektiv lidí, které to baví a kteří to chtějí dělat a kteří ten ples chtějí. A pokud je to krojový ples, je to na mladých, na stárkách, takže když ty mladí chcou, tak my starší jim rádi budeme pomáhat a bude nás to těšit.
Je něco, co se na krojovém plese tady ve Tvrdonicích postupem změnilo a co byste třeba ráda vrátila zpátky? Ráda vrátila. Já myslím, že vrátit se nedá. Musíme dodržovat určité tradice, že třeba na plese se netancuje vrtěná, někteří mladí na to zapomínají, tancují, tak něco dodržujme, ale každá věc má svůj vývoj. Já naopak jsem nadšená, že letos se po já nevím kolika letech dalo dohromady kolečko mužáků ve Tvrdonicích, což naprosto úžasné, naprosto kvituju. Závidím jim to, protože v mé generaci se to nepovedlo dát kolečko dohromady. Chodili jsme 2 oblečené a strašně se mně líbí naopak, že teď ty chasy si chodí vypomáhat tancovat, že tady máme chasu z Hrušek, z Tynca, z Moravské a Tvrdoňčani zase byli v Moravské tancovat besedu v Tynci, že se ty mladí tak navštěvují a že teď parády je prostě víc, no. Především k tanci, ale mnoha přítomným také pro radost, hrála celý večer dechová hudba Tůfaranka. Chvilku po předtančení už se ale všichni vrhli na tombolu, která bývá vrcholem snad na každém plese. A když se mrknete na celý ten večer, na co se těšíte nejvíc? Určitě za mě na besedu, protože to je to, co celou dobu trénujeme a já si to hrozně užívám, baví mě to. A potom na tombolu. My tradičně máme něco, co máme prostě vyhlídlé. Letos je to horkovzdušná fritéza, nebo teď, protože prostě hrozně chceme. Minulý rok to byl rýžovar, prostě my pro tombolu žijeme. A ta byla letos opravdu pestrá. V tombole máme 228 cen v malé a ve velké 18 cen. Je tam popelnice, 2 televize, potom 2 dorty od stárků, od stárek. A co je na krojovém plese tak speciálního? Není to pouze přežitek? Ve Tvrdonicích rozhodně ne. Kdybyste měla kohokoliv, kdo ještě na krojovém plese nebyl, přesvědčit, aby přišel, jaké byste použila argumenty? Dívejte, my jsme se o tom bavili. Já jsem v tom vyrostla, já to prostě miluju, já to mám ráda, kdykoliv můžu, tak se do kroje obleču, takže já bych každému řekla, když nic, tak ať se aspoň přijde podívat na ty nastrojené mladé lidi, že se baví, že se dokážou bavit i někdo by řekl, že už je to archaické, ale že i v tom kroji je zábava a že to je vlastně to naše, co bychom si neměli nechat vzít a že všichni bychom to měli podporovat, tak proto by všichni měli přijít.